Já natočím, jak Lukáš poběží, kámo. To bude po druhé v životě. Kdo může říct, že se mu Vilda plazil po obyváku? Co je? Už zase ty. To si pozrám. Čau, vítám tě u nového týdne. A tohle je pokračování z minulého weekly vlogu. Randolf, Han, Kapr, Jiřík. A my dneska jedeme natáčet... My dneska jdeme natáčet s Evem pro Xbox, protože vyšla nová Forza Horizon 5 a čekáme teďka na Kazmu, ten za chvilku dorazí a jdeme se na to vrhnout. Hey, DJ Lucky Boy, nejtrapnější disco DJ v hře. Tohle bude nejlepší weekly vlog, protože ho komentuju já, kámo. Počkej, ten týpek se ani nemenoval Richard. Jo, on se jmenoval Richard. Jo. Já natočím, jak Lukáš poběží, kámo. To bude po druhé v životě. To je nebyl! OK. A máš tam nákup za 20 000 korun od nás. Tak jo, není zájem. Si dělám legraci, to je jenom to jídlo, jo? Já toho chlapa neznám. Kdybych ti urval ruku, tak za to nemůžu. What's up? You got you. Každopádně... Jsem tady po druhé, co jsme se vrátili z Love Islandu a poprvé, jsem tady byl, tak jsem tady seděl takhle s Nelčou na gauči. By the way, proč jsi seděl s Nelčou na gauči? A říkal, co to tady sakra je, ty vole, tady mi sedíš na gauči. No tak já jsem zlatenes tady... Co by na to řekla tvoje přítelkyně, že tady sedíš s cizílkou na gauči? No, já počkej, já to musím jenom říct tu story. Já to musím říct tu story, my jsme tady seděli na gauči. A díváme se teda na Love Island kvůli samozřejmě tady mistrovi. Reálně jsem spadl z tohohle gauče, když Vilda vlezl z té vily jako slimak a začal tam plazit. Takhle mě říká, ale víš, jak tě zná celá republika? A já říkám, no tak jako dělal jsem srandu a tancoval a ne. Já říkám, tak jak on, na zem. Tak vypadalo to nějak takhle. Prostě. Kdo může říct, že se mu Vilda plazil po obyváku? Vildo, ale dělej. Jenom bych chtěl říct, že na 14-letý pes se tě bojí. Já jsem to měl z takovýho. Příště tady natahám ostnaté dráty ještě. Škoda, že ten kostým zůstal na kanále. Posypat to by začal pěnit. No a jako zajímavosti, jako nebyla by sranda, kdyby třeba na kluky hrál někde na nějaké party, dělal nějakého DJ a já bych tam naběhl prostě jako šlek. Ne. Ale mohl bys si začít dělat DJ. Mohl bys si, a musíš to naučit, ale. Tak jo, napište do komentářů pod tohle a pod tohle video, natočím to totiž na dvě kamery, jestli mám Vildu naučit hrát. Já si myslím, že by se to hodilo, protože kámo, když tancuješ, tak by se k tomu hodila i hudba jako, nebo většinou podle mě tancuješ na hudbu, ne? A nebo můžeš mrskat na uši? Já mám příští uši. I pádem se to hodilo i naopak. Napište do komentářů, jestli mám Vilda naučit Lukyho tančit. No, vybíjí se baterie, no, vybíjí se, ne. To bylo skvělý. Já si myslím, že nejlepší nápad by mě Luky naučil hrát jako DJ, prostě pár písniček mě naučil, jak se to mixuje a tak, a já naučím pár dalších figur. Protože si myslím, že je jako good deal. Pokud tady bude, dáme nějaký úlet. Ne. 10 000. Dobré, když bude 10 000 lajků. Dobré, když bude 10 000, tak jo, pojď pěstičku. Dobře, když bude 10 000 lajků, tak do toho jdu. Jak já myslím, že to bude stranné, jak ty se budeš dělat. Čak. To bude sranda. Když bude 10 000, tak se učíme tančit, Laky tancuje. To nikdo nebude zajímat. Ale ty vole, u tebe bude taková sranda. Budeme tancovat a nebo hrát na DJ pult, ale když bude 15 000 lidí, tak hrajeme na DJ pult a já se budu plazit, kde Laky řekne. Na vodě. A pokud bude jako Laky s tou uchylkou jako v klidu, tak možná to nebude. Kamu, přísahám, že já tě budu brát na takové místa, kde se budeš plazit před veřejností. Tak jo. A tak... kdo bude zhánět ten oblek? To mi za to stojí, já ho sežiju. Rychle ho sežiju. To bude totiž skvělé video, vyvenčil jsem slimáka Vildu. To bude nejlepší, že Vilda mi zavolá ten večer, že to ve středu potřebuje. Já to vychám sliz, kámo, hodím ho takhle a ty po něm budeš klouzat. Jestli jsi zdělal na tak to dělali první hru. Jak dělá slimák? Já.
Já jsem byl hlemíšť, ne slimák. Já ho musím najít. Tak jo, tak těším se na to. Dneska tady máme darovací den. A dojel Marian s Aďou. A dovezli tady tu věc. Přečetl bych ti to, ale absolutně netuším, co tam je. Tady je máta, pokud to chápu správně. To není tak podstatné, protože na té věci byla tahle okroužka. A v té okroužce byl tady ten špunt. A tady vevnitř je skleněná kulička, kterou musíš... Tak. A teďka je tam. A přišli jsme na jednu hustou věc. Ty se napiješ. Piju, jo? A překlopíš tu kuličku. Tak se ti to zase zpátky zavře. Teď se ti to nevlije. Kámo, to je to, protože to víčko nemůžeš nikdy ztratit. Ale pak to nemáš tím otevřít, tak si dojebany. Takže teď se to zase zavřelo. A teď to otevřeš. To je banger. No, ale to není všechno. Protože od našeho kámoše Nika, který jeden tě vypomáhá teďka na streamech, a Nik s náma jezdí na všechny akce, a je to strašně super člověk, tak nám došly dárky. Lenďo, nám, ne tobě. Ne, nám. Takže, co tu máme? Sangaria? Fizzy bubble. Nějaká, neumíme číst. Asi Fizzy bubble. Tady máme co, to je kola, pepsina. Nějaký fresh. Refresh shot. Co tu máme dál? Matcha latte, dobře. Polívky. Ukáž. Rameny hot chicken. Kámo, jak je to čínský, tak ani nevíš, co je správně, bratě. Potom, co nás nejvíc fascinovalo, jsou tyhle žvíkačky s Pikachuem. Tebe, mě ty kýtka, ty dívej se na to, kámo. Ukáž. Tenhle jsme měli, ten nám dovezla Lenička, kámo. Tenhle je s mačou. Ten nám dovezla Lenička z Japonska. Oni to serou všude tu maču? Nevím, asi jo. To je co? KitKat, cookies, styl. A tu je zmrzlinový. Aha, a tady to je jaký? To... Peach Perfect. To je jaký jablko z kořice. Žvíkačky s Pikachuem. A tady je co? Juju. Ne. Fakt? A to je kapr. Ukáž? Tak čus. Já si to beru a jdu. Jdeme se do toho pustit. Tak pojď, otvírej. Fakt? Jo. Není to dobré, že? Je to mega dobré. Takže první test Pepsi. Jako Pepsi, no. Tak to není, to je japonská Pepsi, to je, musí být jiné. Sladší, musí být. To teče, nebo co to dělá? Ne, jako? Jako drží to v celku. Jo, ale musíš jenom po kusičku to vypadat. Taková podstatná, nepodstatná věc, ta plechovka je pevnější než kava evropská. Jo, oni jsou tvrdé, no. Já si myslím, že když to je to, že když to kopneš, tak to bude mít podle mě víc kofeinu, že? No to chutná dost podobně. I ta hranka je příjemnější, kamo, ale. Hranka. Kamo, tak dívej tady na to. Další test. To má takovou tuhší, tuhší konzistenci. Takže to bude výklo. Jak je tohle? Hej, je to sliské, ale mega dobré. To je mega dobré. Fakt? Tak mi to mega nechutná. Já teď musím maču. Všechno je lepší. Mega top, tohle je mega top. Každopádně Nik nám podle mě udělal tady Vánoce, kamo. Reálně dneska byl štědrý den. Jdeš do toho? Jdu. Japonská grape soda. Úplně vždy. Což je to, co bys od toho balu čekal. Jo, to je dobrá. Už to hecnul? Jako neřeš konzistenci, ale chuťově je to mega dobré. No, nejez ten obal. Jo, je to druhá věc. Jako nejsem z toho úplně jako hotový, ale není to špatné. Mně se spíš líbí ten obal. Tohle dobré. Mě baví, že mají pevnější plechovky. To je kuchynka, ne? KitKat. Jako u mě upřímně vede ta mača zatím. Fakt? Já mám KitKat, cookies and cream. No a já mám kámo zmrzku. Tak já si dám o tom širač. Ne, to je zmrzka. Já mám skořící jabko. A to je co? To je zmrzlina. Cookies and cream takový jako, nevím. Ty jsi chtěl žrát ten jeden celý? Ne, ty jsi říkal, hej, koho osu čuješ tam? Je to jabko z kořice nejlepší asi. Co tam mi dal? Já si tím jenom čokoládu. Kapra. Ty krásu, kapr. Jo, to je tohle. Co to je? To vypadá úplně jak náš kapr. Všichni čekají, jestli zagře. Co bude? Jak bude? Tak jo, pak tak no.
Jako dobré to je. Tam oplatek. Platíte, na výchad. Nebo. Jako u mě zatím vede kam o tom. Tak, máš Pikachu žvíkačku. Pikachu žvíkačka? Já nechci žvíkačku, chci žvíkačku. Pikachu žvíkačka. Hej, ty žvíkačky jsou mega. Jo? Mhm. Hej, přijde vám, to nebo je tam všude mín cukru? Budeš a bude jakoby... No, určitě no, v tom pití, ty mače, to mně přišlo, že dost. A v těch kokínkách? To jo. A je ta žvíka? Mhm. A ta žvíka mě baví jak svině, jako chuťově. No, rameny si necháme každopádně na příště. Čus, zapomněl jsem si přísávku, takže nemůžu točit z normálního pohledu. Jsem v Ostravě a dneska hrajem s Kazmou na takovém mega soukromém mejdanu. A vzhledem tomu, že Kamil nemá papíry, tak ho jdu vyzvednout do Ostravy. Takže ho jdem vyzvednout na vlak, protože jdu z Prahy vlakem. Na One Wheelu by to mě asi těžké a jedem tam. Tak já jsem se právě ubytoval, je to tady super, akorát tady mají nějakého podnájemníka a nevím, co s ním budu dělat. Tár? Už zase. Co je? Už zase ty. Máš nabarvené vlasy? Mám. Ukaž. Jak se máš? Mám se výborně. Co tady zase děláme spolu? Já nevím. Já nechci být na YouTube. Nechceš? Ty jsi YouTuber? Nejsem. Jsem influencer. Ty jsi influencer? Já jsem TikToker. TikToker? Mm-hmm. To ukáž nějaký taneček. A Lighthouse. Ukáž nějaký taneček. Už to tam skáče ty lajky, ty vole Kamile. Kamilko, ukáž nějaký tanečky. Já jsem tady dneska přijel na rekreaci do takového středověkého, nevím co to je, nesvítí tu světlo, takže ti to víc ani neukážem. Ale dáváme tady válečnou poradu o tajném plánu. Co to máš na sobě? To je tam mikina s tou rouškou? Mm-hmm. Je to s tou rouškou? Jo, jo. Ukaž. Spice Girls. No jo. Merch. Ale to nemá roušku, máš roušku? Má to tady jo. Mám zataženou, tady vytáhneš. Styl. To je dobré. Málem bych tě nepoznal. Já jsem si posvítil, ukáž. A ty jsi nabarvil. Jo. Ty vole, dobře. Hovado. Já jsem už to ti objednal, kámo, vánoční dárek. Teďka měli GS Condro Forte v tom, ve slevě. Neodvádí od tématu, vole. Klej na YouTube, ty jsem. Učkej, vole, to si Tak, právě jsem na garáži a nejsem tady sám, protože dorazili kluci, co vyhráli dílenský vozík. Čus. Čau. Čus, čau. Čus, čau. Čus. Tak co říkáte na výhru? Pecka, fakt. To je pecka, čo tu je. Fakt? Musím se ale zeptat na jednu věc. Dostal jsi tu facku? Kamarád mi toto ukázal, že mám se hneď připojit. A jemu jsem povedal, že já to vyhrám, uvidíš. Tak mi povedal, že mi najebe, keď to vyhrám. Tak to ale natoč. Tak to natoč v tom případě. Nedostal. Já jsem myslel, že mi vykračuje. Jsem rád, podělil se se mnou scénou. Dobrala jsem, vidět ty všechny úžasné auta. Určitě ti dá, jo? Slíbil ti to. Ano, tu ta růžko, čo je doma. Takže mu nedáš facku? Ty říkáš, že to byla saska. Ale ne, on si nezaslouží. A odkud jste dojeli teda? Do Senca. Do Senca. To je daleko. No, 250 km. A ty si říkáš, že on ti říká, že si přihlásíš jen tak ze srandy, že? Hej. No a hlavně on tam psal ty komentáře, hodně. Jo? No, já jsem tam psal 30 komentářů. 30? Ty jsi spamer. A já jsem tam napísal jeden jeho. Jenom tak, z prdele. Ano, úplně, aby som ho nasral, že já to vyhrám. Čo, Fred se snaží, kámo, úplně nejví, co tam spamuje. A pak týpek, no tak dám to tam, víš co. A ještě jsem mohl vědět, já to vyhrám. A to, ale kamo, to je správný přístup k životu. Kdyby si tak třeba řekl, že vsadím sportko a vyhrám miliardu, tak... No, můj kamoš to udělal, mu se... Večer se mu posralo děcko, vole, takže byl odhoven, to asi štěstí, že? Šlapneš do hovna. Večer se buřilo, blízka se na lepší čas, já si usadím sportku. Šel, vsadil a 860 tisíc. Ty kráso. Jen tak. Husté. No, každopádně, máš tady od nás dva kartony, Božka stavitele a klíče. Dole máš ještě spoustu věcí od nás, jsou tam kulichy, trička, roušky a miliarda dalších věcí. A desítka tam chybí. To je to růžko, co mu dáš, jo? Dobré, můžeš jít domů. A desítka tam chybí, no, ale tak s tím se počítalo. To se říkám.
Ne, je to úplně kompletně vybavené, od vrchu až dolů. Je tam úplně, úplně všechno. Než je to postracíte? Za 14 dní dáme FaceTime a budu kontrolovat, jestli tam je desítka. Aha, aha. Dobře, tak co, jdem to naložit? No, já jsem zvědavý, jak to do toho auta dáme. Ne, my se budeme jenom dívat. Budeme se jenom dívat? Dáme si cíčko, budeme si dělat na nějak makaj. Tak jo. Není problém. Tak jdeme. Já jsem zvědavý, jak to tam dáte, protože ty jsi přijel neúplně velkým autem. Počkej. Tak. A klíče mu dej, prosím. Právě, že jsi mě chtěl schovat. Tak co, jdem na to? Tak jdem na to. Přijel jsem tady, kluci přijeli touhle 60-kou a vyskakali z ní 3. Tady jsem zvědav, jak to tam dají. No tak to jsem zvědav, hoši. To co? Vela šťastia. To si pozrám. To se vysypá. Oj. Ne. Dobré, to tam je. Pojď, to tam je. Každopádně se to vysypalo, no. Takže budete mít doma pěkně to, no. Lego. Hej, nevím, jak to tu dám, no. Nevíš, já to dostávám. Nemali jsme tě rádi. Ale pohodě, jestli vám to nevleze, jako my se ho necháme, to je asi cajk. Tak víš co, my ti dáme nějaké jiné nářadí, pojď. Co budeme dělat? Odklopíme, dáme sedačky. A strčíme to tam tak, jo? Myslím, že to vleze? Nemáme. Já jsem si říkal, čím přijedete, no. No, tak to jsem zvědav už. Trol jsou trobováky. Ne, otevři každý jeden. Ty kopis. Otevři to na hřbivej, počkej, tu jsou také fajné šroubovaky. Ne. Tam byly, Rende, tam byly šroubovaky. Ne, tu to otevři, kde to je? Na věc. Co mám říct, že jsem Peťa? Peťa. Ahoj, zdraví tě Peťa, máme tady neděli. A dostal jsem příkaz, že mám říct, že jsem Peťa, tak to říkal. A dneska, víte, co to je, že? Ti, co sledují videa, tak moc dobře ví. Tohle je lakovací box, protože jsme právě teď u Maugla. Ahoj, já jsem Peťa. Ty jsi Peťa, já jsem Peťa. Peťa. Jak to, že jsi Peťa? Peťo, čau! Všichni jsou Peťové. Mango, my jsme na tvojí garáži, na vaší garáži teda. Která je po rekonstrukci. No. Hej, co to vypadá? Co si můžu vzít? Ne, bakra tě nezmětou. A mě nezměří? No, bakra měl. Máš pas? Co tu děláš, Peťo? Kde jste ho vzali? To mě zajímalo, kde jste to vzali. V kuchyni se tam moc nezměnilo, že? Tohle si za chviličku ukážem samozřejmě. Tady máme vstup, ten je šedý. Všude ledkové světla. Tady je bílo, to jste malovali celé, že? Podlaha je šedá, to se taky malovala. A hlavně, já ti sem hodím fotku, jak to tu vypadalo, možná si to vybavíš. Tady byl obrovský lakovací box. Byl to lakovací box? No to byl nějaká místnost, že? To byl lakovací box. Ten tu není, je tady zvedák. Je tady Mauglího závodka, která má totálně rozbité dveře. To je z Prakar Festivalu furt? O Zubka. Zubko měl na autě skoro nic a ty máš úplně zbořené dveře. Fakt? Jste na to nešáhli vůbec? Styl. Tady jsou montanky. No a tady, pozor. Přezouvačka, regálky. Tady je ta skříň, kterou jsem Mauglovi vezl. To vypadá dobře, ty samolepky takhle. Dobré to je. Fest dobré. Může na bordel. Dobré. Tohle bylo všude. No a teď to je na jednom místě. Jo. Čističe brzd, výborně. Tady je věcí. Tohle se mi mega líbí. Vlastně to tu vůbec nebylo. Ne. Aha, takže máte pong, skříň, přezouvačku novou. A regál je taky nový? Nebo ten tu byl? Ten tu byl? Ten byl bordel. Krb. Ten krb, z něj na garáži, možná si ho pamatuješ. Ten krb je putovní, protože ten se měl na garáži.
pak ho měl můj taťka a teď ho mají kluci tady na garaži. Celý si ho dali do kupy. Už je pěkný. Už je pěkný. Už je pěkný. Nebyl pěkný. Tady máte ještě booster k tomu. Jenom tady, no jasné. Styl, a tady to taky hodně pomůže, ne? Jo. Šahám. Dobré to je. Hlavně je tu, kámo, brutálně moc místa. Ono to teďka tak nevypadá. Aha, z Mauglího auta je věšak na pradlo. Ono to tak teďka nevypadá, ale strašně moc se to tu opticky zvětšilo. Tady je regál na kola obrovský přes celé. Ten není vidět, protože tady Vajíčko zrovna lakuje auto. Ahoj, Vajíčko! Ahoj! Jak to jde? Je to. Ty vole, to je karbonová střecha? Kolik váží? Boku. Hodně. Jak to však je z karbonu? To je fejkový karbon. Dobře. A co je se zvedačkem? Je nemocný. Je nemocný? Nemocný. Vypadá trošičku. No. Motor už je u pana doktora. A ten jste vlastně taky neměli? Ne. To je velké ulehčení. Ten nám půjčil Indra. Jo, to máš provazka? Jo. Styl. No každopádně nám teda pojď něco říct, protože ještě spousta lidí o tom autě neví. Ty jsi o něm točil video teďka? Jo. Takže vyjde video potom o něm. Dobře. Ale tohle je Mangův winter pekač. Takhle ještě před pár hodinama, dá se říct, nevypadal, protože byl černý, že? Černý. Černý. Každopádně mě se mega líbí, že to sedí s tím interiérem. To je top. A jak jsem točil ve weekly vlogu už minule? Nádhera. Nádhera, to vypadá skvěle. No to nevadí, to je v každém winterpekači. Teď jsem to chtěl říct, schválně si uhádnete, já jsem to říkal myslím v minulém weekly vlogu, ale schválně si uhádnete, z čeho je to křídlo. To je podle mě nejdražší věc na tom autě. No, kdyby bylo originál, tak asi jo. To je fake? To je laminanu, co to je? Nevím. No každopádně, napište mi do komentu, co to je za křídlo, mě by to zajímalo. Já jsem z toho byl překvapený. A vypadá to dobře. By the way, fakt to vypadá dobře. Takže, to je všechno z Mangovy garáže. Jsi barman? Jako ono to připomíná víc pohybu, ale... Ono to připomíná víc pohybu. No, taky. No, ještě mi napadá jiné. Hoši, tak hoj! Ahoj! Tak jo? My asi frčíme, a protože si jdeme ještě pát za našima. Vy to tady Mango zvládněte. Jo. A vidíme se ve Forze online, teda offline, ale live vlastně. Live. Forza live. V lese. Forza v lese. Tak jo, tak zatím čus. Tak čau. Takže tohle je z dnešního weekly vlogu úplně všecko. Historicky to byl nejkratší weekly vlog, protože mi tam nechtějí dát takové ty klasické kancelářské věci, které všichni už známe. A... Příští weekly vlog, který vyjde, bude poslední v tomhle roce, protože pak si dáváme 14 dní pauzu a do nového roku se vrhneme naplno, budeme natáčet, budeme vymýšlet spoustu dalších videí a já bych ti chtěl popřát všechno nejlepší do nového roku. Vlastně to ti můžu popřát i v dalším weekly vlogu, ale hezké svátky, parádního Ježíška, užij si to s rodinou, užij to s kámošema, měj se fajn a vidíme se u dalšího dílu. Děkuju moc, že vás to baví a mějte se hezky. Zatím čau!